povídat, ale zkoušel jsem tady připojení na internet přes mobil, tak dolní prodíšti jsou hodně zakopaný. Asi budu muset Petříka nějakým způsobem příště přemluvit a tu krabičku, kterou mám dneska doma, tak přijde zvedat nějaký trochu na internet na Switch a potom se to trošku lépe rozběhne. A máme odstartováno, týmy na dráze útočí, takže košík byl dán, nabíračka, voda půjde do stavy, co rozdělovač má napojeno.